Amy Vajtel je světová fotografka, ambasadorka Nikonu. Pětkrát byla oceněna na WordPress Photo, pracuje nezávisle, ale také pro světové agentury a vydavatelství, jako je třeba National Geographic. Pro můj YouTubeový houseboat si udělala čas, abychom se chvíli pobavili o tom, co doporučuje dalším fotografům a jak podle ní dnes funguje fotografická branže. Pokud máte plnou hlavu snů o pohodlné práci pro světové agentury, hodně rychle na ně zapomeňte. Pojďme se teď bavit o pragmatické části vaší práce. Možná, že budou nějací fotografové, kteří se podívají na naše povídání a řeknou si, ano, přesně takhle to cítím, přesně vím, co máte na mysli a chci udělat vlastní fotografický projekt. Takže, jak se dostat do National Geographic? Zaklepat na dveře a říct, dobrý den, mám tady nějaké fotky? Nemůžete zaklepat na dveře, na neštěstí. Rada, kterou bych dala já, zní, jděte do hloubky. Najděte něco v svém okolí, nemusíte jet daleko. I když já sama pracuji po celém světě, v Číně, v Keni, ale já jsem tam nakonec celé roky žila. Takže rada zní, jděte do hloubky něčeho, pro co máte opravdu vášeň a musíte na tom opravdu strávit spoustu času. Chce to čas a trpělivost. Pracujte na projektu roky, takže objevíte něco opravdu výjimečného a odlišného. Začnete třeba obvyklý příběh, ale všechny překvapíte. Hloubka je velice důležitá. Dobře, co potom? Nesmí to být povrchní. Viděla jsem tolik lidí, co říkají, já chci dělat pro National Geographic a pošlou pěkné cestovní obrázky. Tady ale nejde o krásu, ale o obsah. Musíte mít fotky, které mají hloubku a sdělení a něco nás naučí. Dobře, a co dál? Řekněme, že fotograf už má dobrou sérii fotek, které obsahují silný příběh, je talentovaný, on nebo ona pořídili skutečně dobré obrázky. Co teď? Ano, potom vaším cílem nemůže být práce pro National Geographic. Váš cíl musí být dostat ten projekt ven do světa. Dobře, nemusí to být National Geographic, může to být jakákoliv agentura, jakákoliv cesta, jak to ukázat lidem. A další krok? Nějaké soutěže? Získání cen? Ano, na soutěžích jednoznačně záleží. Změnilo to vaši pozici? 100%. Ani jsem to nečekala, protože i když nevyhrajete, všichni editoři, všichni lidé, kterým chcete svoji práci ukázat, tam jsou, i když nevyhrajete. Na vítězství nezáleží. Co hraje roli, jsou jiné věci, které se dějí na soutěžích a během psaní žádostí o granty. Pomůže vám to pochopit, jak vizuálně říct svůj příběh. Nejde o jednotlivé izolované fotky, ale je to podobné, jako když píšete knihu. Musíte myslet na to, jak věci navzájem proplétat, aby na závěr odvyprávěli, co chcete. Divák musí získat tu emoci, pochopit souvislosti, klíčové momenty, začátek, konec, detaily, všechny části příběhu. Vstup do soutěže vás přinutí být lepší editor a psaní grantů vás přinutí přesně pojmenovat, o čem váš příběh skutečně je. Aha. Chci k tomu dodat odvahu. Chci podpořit i další způsoby. Instagram, Facebook, webová stránka. Využití Instagramu má obrovskou sílu. Hashtagy jsou důležité. A sdílení, ovšem pozor, ne jako volání, podívejte se na mne, podívejte se na moje fotky. Instagram je pro interakci. Spolupracovat s ostatními, sdílet i jejich práci je klíčové, protože to buduje komunitu. Jedna věc, která mne na Instagramu překvapila, když mluvím o komunitě, když jsem sdílala svoje fotky, brala jsem to, že je sdílím s mezinárodní komunitou. Ale co mne překvapilo, bylo to, že fotky, které jsem pořídila v severní Keni, vytvořily místní komunitu uvnitř Keni a všichni chovatelé, slonů, nosorožců, ti všichni to začali sledovat, navzájem si je komentovali, začali vytvářet vzájemné vztahy a toto miluji. Tuto sílu sociálních médií, vytvořit nejen globální komunitu, ale i lokální. Takže najít cíl, najít téma, moment, hlavně je najít svoje téma, i když to patří k sobě. Pochopit, kde je moje srdce, to je číslo jedna. Pak tomu věnovat čas, dostat se dostatečně hluboko a stát se součástí příběhu.
a potom se zúčastňovat soutěží. Psát granty, cokoliv, co musíte udělat. Upřímně, můj kamarád z National Geographic má svůj finanční biznis a Joel Sartore, který má svůj projekt pod NG, tak on a já jsme se smáli a říkali tomu našemu kamarádovi, nepřestávej s podnikáním, protože za fotografie se neplatí. To je něco, co by lidé měli hned na začátku pochopit. Jednoduše fotku používám jako platformu, abych lépe dosahovala svého cíle, ale hledám i jiné cesty, jak přežít. V National Geographic nebudete dostatečně dobře placení, abyste uživili sebe i svoji rodinu. To je mýtus. Jedná se o obrovskou organizaci, ale šetří jako všechna vydavatelství. Délky expedice velmi zkrátily. Ano, absolutně, takže pokud chcete, jděte do hloubky, poskládejte to po kouscích a dělejte své dílo. Všichni jsme kreativní lidé, tak využijte všech dovedností, jaké můžete získat. Třeba já dělám cokoliv od virtuální reality. Udělala jsem 2 filmy ve virtuální realitě, dělám běžné filmy, fotím fotografie, píšu, prostě nutím sebe samu, abych se naučila každou dovednost, kterou bych mohla. Buďte hladoví po učení se a vaše zvědavost nesmí polevovat. Máte nějaké učitele? Někoho, koho byste zmínila, že je potřeba ho sledovat, jeho fotky, knihy? Máte někoho, kdo je pro vás důležitý? Mám tolik lidí, kteří jsou pro mne důležití. Je těžké vyjmenovat je všechny, určitě někoho vynechám. Ale spíš bych zmínila jednu věc, kterou je potřeba mít v rovnováze. Nestrácejte všechen čas sledováním práce jiných. Nechte se něčím inspirovat, ale pak už jděte ven. Přišla jsem na to, že když jsem v začátcích sledovala příliš mnoho lidí a jejich fotky, tak jsem málem přestala fotit, protože jsem získala pocit, že už všechno bylo uděláno a já nechci kopírovat. Takže najděte svůj hlas. Věnujte pozornost ostatním, ale ne příliš. Nestrácejte mnoho času na sociálních médiích. Používejte to pro inspiraci, ale ne moc.